odkud jste, prosím vás, můžete říct? Polešovic. Polešovic, a to je ženský sbor z Polešovic. Drmolice. Drmolice, děkuju. Žádného zobáčka, jakživa jsem neviděla takovou křepelku, takovou křepelku, takovou křepelku, takovou křepelku. Co by do ní vtáček vletěl, vyletěl prdelku, vyletěl prdelku, vyletěl prdelku, vyletěl prdelku. Můj tatíčku, já sám dávat nebudu. Ožralého čapudu, můj tatíčku lelele, co to leží vedle mě, má to chrbce, nohavice, baranicu na hlavě. Dobrý den, prosím vás, můžete mě říct dvě věty o vašem sboru, jak dlouho existuje ženský sbor v Polešovicích? Počkejte, letos je to 13 roků, kolik vystupujeme, 13 roků, že? 13 roků? 13 let už je to, no. A jak došlo k tomu vzniku, mě řekněte? Když byli stárci před těma 13 rokama, tak zrovna maminky těch stárků se rozhodly, že by mohly taky v kroji, a tak to všechno začalo. Aha, takže to začalo maminkama stárků v té době? Ano. Aha. A pak se přidali další. Ano, a oni, jak oni jako začali zpívat, nebo řekli, dejme se dohromady a udělejme sbor? Ano, připravme si nějaké vystoupení. Aha, tak to. Když naše děcka, tak my taky. A aha, další rok na to už to. Už aha, rozumím, dobře. A jak se jmenovali ty zakladatelé, jestli? Nebo ty zakladatelky? Jednu. Jo, vy jste ta jedna ze zakladatelek, jakoby. Jistě, ano. A co vás vedlo k tomu, že jste si tehdy řekla, že založíte můj ženský sbor v Polešovicích? Jako ráda chodím v kroji, chodila jsem i za mlada v kroji a líbilo se mi. Aha. A když to zhodnotíte po těch několika 13 letech zřejmě, jak ten sbor vidíte, jakoby to, co čekala jste od toho tady toto, nebo je to pořád dobré, nebo cítíte třeba, že jak se mění ta doba, tak se třeba mění atmosféra sboru? Já myslím, že ne. My jsme tam stále stejné většinou. Počkej, řekni, co to o nás platí. My zrajeme jak? Jak to polešovské víno, tak my zrajeme. I ve skutečnosti. Ano. Ano. No a řekněte mi, ty Polešováci vyhrávají různé ty soutěže, často i v Polešovicích, já si říkám, jestli to není tím, že vyhrávají, že jsou doma, je tam to víno opravdu tak dobré? Opravdu. Fakt? Tak nás vidíte, jak jsme krásné. Jo. Přijďte do stánku. Dobře. Pod Starou radnicí. Aha, rozumím. A tam budeme i a řekněte mi ještě o Polešovicích celkově, jak se tam daří lidové kultuře, řekněme, v těchto letech. Jak to vidíte? A kdo tady je takový ještě, kdo by mě řekl? Dobrý den, já vás jenom minutu. No. Řekněte mě, jak se daří lidové kultuře v Polešovicích? V Polešovicích se daří velice dobře, ať protože vidíte... Jožinku, my nechlastáme, my dodržujeme pitný režim. A darmo, děvče, darmo žiješ, když se dobrého vínka nenapiješ. A z dobrého vínka pochází dobrá nálada, dobrá písnička a úplně všecko dobré. A nejlepší děvčice jsou přece Drmolice z Polešovic. A ještě vám řeknu jedno. Chlap v Polešovicích, který má Drmolicu, je na ňu hrdý, a který ju nemá, je nešťastný. Dobře, dobře, to jste řekla velice krásně, ale toto máte naučené, takhle nemám, to říkáte často. Naučené. Nemáte, to nemám naučené, to mě teď momentálně dobře, napadlo. Krásně jste to řekla, a co ještě chcete vědět? No, dívejte, přece jenom občas jsou ze Slovácka, tak přece jenom na těch dědinách bývají ty různé spory, zdá se mě čím dál víc, a ty lidi si nerozumí. Nebo řekla byste, že ne, že lidi si pořád ještě rozumí na vesnici na Slovácku. To mě zajímalo. Určitě my si rozumíme, obzvlášť na Vinařské ulici, protože my ráno staneme, podíváme se z okna, je otevřený sklep, vyčistíme si zuby rýňákem, napoledne se vracíme z práce, dáme si frankovečku před obědem a večer, když se z té práce vracíme domů o půl šesté, ještě v 10 nejsou doma. A proč? Protože je to výběr z bobulí ve sklepě. Dobře, a my opravdu chceme dodržet to, co naši staří předkové dělávali. Otevřeli sklep. Strýček Fanek byli u Lojska ve sklepě. Mařka mu vlezla do sklepa, říká, kde ten starý je. No bože, teď on hledá sírku u toho druhého ve sklepě. A tak my to taky děláme. Dobře, dobře. Ne. Není to nic naučené. Dobře, ne, vy jste to řekla krásně, ale vy jste mě teďka nahrála. Ta doba se ale přece jenom strašně mění. Myslíte si, že je možné navázat na to, co tady bylo dřív, pokud je o to dobré? Určitě ano. A Drmolice se o to snaží, protože
protože jinak by nás ve spolku nebylo 28. Výborně. Takže to je to. A my strháváme už sobě mládí, vidíte, toto už jsou naše nástupkyně. My si to vychováváme už odmala. To je odkojené vínem, burčákem, takže není možné, aby jsme neměli nástupce. Dobře, děkuju, dobře, děkuju. Stačilo, ano? Ano, teďka mám strach, souhlasili byste všecky, nebo byste některá trošku nesouhlasili, ne? Souhlasíte? Ono to fakt tak je. Jo, nesouhlasí, zásadně nejde. Tak jo, děkuju vám moc, děkuju.